Tak to jsem já, Honza Dvořák. A právě si beru Lucii Francovou. Asi bych měl říct, že jsem konečně spokojený. Jsem. A moc. Moc. Ale překvapilo mě, že i naše svatba oživila staré rodinné rány. Ptám se vás, Lucie Francová, berete si zde přítomného Jana Dvořáka za svého zákonného manžela? Ano. A ptám se vás, Jane Dvořáku, berete si zde přítomnou Lucii Francovou za svou zákonnou manželku? Rány. Ano, ano. Tímto prohlašuji váš sňatek za právoplatně uzavřen. Slavnostní slib nyní můžete spečetit manželským polibkem. Ke štěstí chybělo málo jen mojí mamince. Táta totiž odmítl přijít na naši svatbu. Ale můžu já za to, že jsem se zamiloval do dcery jeho největšího nepřítele? Mrzí mě to. Když stihla přijet i teta Zuzka se strejdou Tondou z Ameriky, tak mohl dorazit i on. Nepřesvědčila ho ani babička s dědou. Dvořákovic principy. Pamatuji si z vyprávění, že jejich nepřátelství začalo už na vysoké. V roce 1964. Ať vám to klape. Díky, dědo. Všichni byli mladí a tchán se bláznivě zamiloval do mojí maminky. Ale ta si vybrala... Tati. Můžeš se trošku ovládat? Já už toho s tebou mám za celý život dost. Tak prosím, trošku se seskupte. Seskupte se mi. Můžeš mi říct, co se děje? Ale. Rodiče, svědkové, dopředu. Jarda chtěl tátovi ve firmě přebrat nějaký zakázky. A prej už se docela činil. To snad není možné. A úsměv, prosím. O to, poce. Moment, počkejte, ještě. Poce. Úsměv, prosím. Tak nevěsta se nám moc neusmála. Takže na tři, prosím, úsměv. Raz, dva a tři. Co si myslíš? Že kradu proto, abych mohl zvát kámoš na pití? A to ti se nebílejte sát, ty. Takhle to chceš? Takhle to chceš, jo? Jak chceš?